Dámy a pánové, dobrý den. Vítejte u dalšího dílu Co na to říkáš, aneb na dopisy diváků. Tentokrát je to už díl 7. a poprvé vysíláme z nového studia v Modřanech. Tomáš Nezmeškal, Radim Pařík. Ahoj, Radime. Ahoj, Tome. Jdem na to? Tak začínám s první otázkou. Já jsem si dneska vzal brýle, abych to mohl přečíst, a ještě než jsme začali, tak jsem se dozvěděl od Tomáše, že když normálně už od 70. let třeba se zabýváte natáčením pornografických snímků, tak aby to celý proběhlo úspěšně, tak dorazí slečny, který vás s vlastními ústy rozcvičí. A Tomáš říkal, že kdyby tenkrát nastavovali ty kamery tak dlouho, tak by to vůbec nedopadlo, protože by vůbec neudržel celou tu svoji radost z toho rozcvičování. Takže pánové za kamerama, příště nastavujte rychleji, protože jinak Tomáš se neudrží. Náš pořad je sice zábavný, nekorektně, chvíle mi lekce erotický, ale za prvé to není pravda, a za druhé ta částka taky nesouhlasí. Je. A pak se ti, když zvedneš tu ruku, ještě odstraním to bílý tady, jo. Hele, ty jsi říkal... Já jsem říkal, že ty bys měl už dvakrát radost, než si to tady on zanaštaluje. Ne já. Já jsem ti jenom vysvětloval, jak to funguje ve filmovém průmyslu. Jo, a jak, odkud ty to víš, tyhle ty věci? No tak já jsem sečtělý. Sečtělý. Můžeš mi vysvětlit, kdy se porno čte? Tak jdem na tu první otázku. Vole, jak se... Já jsem si jenom představil, jak si před spaním čteš to porno. To máš za to, víš, tohle to máš za to. Za tu nedobrotu, říká moje žena. To máš za tu nedobrotu. Tak už poslouchej, prosím tě. Jak se udržujete dlouhodobě ve formě? Fyzické i duševní. Ptá se nás Radek Schiller. Tuším, že je z Liberce. Známe se z Mlínce. Radku, co? Tak, no tak jak se udržuje? Jak se udržuji dlouhodobě, to řekl, se čtením správné literatury, tak v duševní formě se udržuju tak jako každý, že jo, tak snažím se prostě být nějak jako stále napojený na informace, které dneska se nás valí ze všech stran a můžu ti říct, že udržet se v duševní formě v poslední době je čím dál tím těžší, protože to, co kolem sebe člověk vidí, tak to z toho by se zbláznil. No a v té fyzické to už jsme řešili párkrát, no, tak každý ráno prostě... Ty děláš 152 dřepů, že jo? 152 ne, tolik, kolik je mi let. No však... Já jsem to pochopil, že je to invektiva, já jsem to pochopil, já ti to chci opravit. Dělám 51 dřepů, ráno to nezvládnu, takže udělám každý ráno 20 sedlehů, 20 kliků, 30 dřepů. Všechno... Na takové té yoga matraci, úplně na haty. Ano, přesně tak. A 20 sklapovaček a večer, aspoň deklaruju, dorazím těch zbývajících 20 na dřepu. Ještě jsem nikdy neudělal. Protože už se mě pak nikdy nechce večer, víš? To mě by se nechtělo ani ráno. Mě se taky nechce ani ráno. No a ono, když se na tebe dneska valí všechny ty informace z okolí, tak udržet se v duševní pohodě je katastrofa, protože tam vlastně jako není žádná jako zajímavá informace, která by ti uváděla do duševní pohody. Jo. To máš na jedné straně prostě někdo je proti někomu jako ve volbách, jo, pak jsou zase všichni proti jinému, jo, pak není nikdo proti nikomu zase, pak jsou všichni k sobě zase seriózní, jo, pak prostě tady čekáme na to, jak dopadne vyjednávání o budoucí vládní koalici, no. Že jo, to mi připadá taky, že to nemůže nechat v duševní pohodě, protože mi třeba lehce zarazilo, já jsem jim celkem fandil. Mm-hmm. A teď mě zarazilo, že oni jako vlastně... Čekaj, komu? No tady těm novým koalicím. Já jsem říkal, OK, tak jako je potřeba se vydat nějakým jiným směrem, teď nevím, jestli lepším, ale jiným. A oni jako rozumná vláda budoucích úspor zahájili svoje vyjednávání o tom, že o obsazení křesel v poslanecké sněmovně, že navýší počet místo předsedů o jednoho. To je a pak ještě vymysleli, že pro Piráty by bylo dobré udělat dvě dodatečná ministerstva. Mm-hmm. Takže tímhle začínají ty úspory, tak to blahopřeju, to je fenomenální. To musím říct, že kdybychom takhle spořili my třeba ve firmách, tak to nevím, jak by dopadlo. Už jsme v tunelu. No, takže jsem to zase celý vypnul, říkal jsem, Radime, nebude se o to starat, nedává to žádný smysl. Prostě bude se udržovat v duševní pohodě tak jako doposud. A moje duševní pohoda spočívá v tom, že si svého života vždycky odstřihnu blbce. No, jak s kým žiješ, jako?
Tak já mám kolem sebe několik chytrých lidí. Na druhou stranu jich nepotřebuju tady prostě miliardy jako ty. Jako typický extrovert. Jo. Ale v každém případě, já když najednou mám pocit, že ten člověk jako už nepatří do toho mýho života, tak celá jednoduše ho odstřihnu a když mě třeba, když mám i tu příležitost, tak mu to řeknu. A takhle se udržuju v duševní pohodě, protože jinak by mě jako kleplo. O mě píšou hrozně ošklivý věci na internetu. Jaký? No já nevím. No, já... Mě to říkala dneska tchyně do telefonu, že o mě píšou. A tak já vím, co o tobě píšu, ale jestli toho můžu zopakovat. Takhle. takže to je ta duševní pohoda a tohle je mimochodem, dámy a pánové, poslední vysílání toho podcastu, protože teď jsem se dozvěděl, že ty komentáře, co jsem dneska poslouchal přes handsfree, tak píše tady, inženýr nezmeškal. No a ve fyzické kondici já nemám žádnou. Máš. No nemám, fakt. Jsi vystylovaný. No dobře, jako to dělají, jako vystylovaný dělají hadry, jsi taky vystylovaný, že jo? Jsi takový barevný. Ale jako fyzickou kondici, já tam musím říct, že ty časy, kdy jsem to byl krásný, jsem ještě třeba před 3 lety, podle mě, nebo před 2, chodil třeba 4x, 5x týdně na skvoš. To jsem si připadal, jako že jsem ve fyzické kondici. Pak se projevil pokročilý věk. No. Vyhřezla se mi plotinka. A od té doby, kdy jsem jako vyřezla pak po druhé, tak už jako jsem nemohl hrát. Takže oni mě poslali na takové jako stařecké cvičení. No. A ta paní mi ještě dávala úkoly, jakože třeba klečíš na kolenou, máš takhle jako ruce a tlačíš jednou rukou jako do podložky a nohu nějak jako se snaží zvednout. A to nejde. A já jsem fakt jako se hrozně snažil. A ona mi pak říká, ono to nejde. No, to není možné. Takže ona ti dává nemožný úkoly. A tím posiluješ jako ty vnitřní svaly. A já jsem to poctivě cvičil asi týden. A? No a pak mě to přestalo bavit. Jo. Tak to jsem tak nějak očekával. No. No. Takže fyzická pohoda, doufám, že na to zase naběhnu časem. A... No tak já si pamatuju ty tvoje fotky, jak jsi dělal bojový sporty, že jo? Jak seš tam tak jako s tím výkopem té nohy do výšky té hlavy. Tak... To taky, to furt udělám. To furt udělám. To není háče. To já jsem neudělal určitě nikdy v životě. To furt udělám a teď to udělám jenom jednou, ale. No a předtím? A tak předtím se to dokázalo pokovat mnohokrát, ale tím, jak nemáš právě tu fyzickou kondici, no. Tak ono je to fyzicky náročný, ono se to nezdá. Jo, takže já to mám třeba jednou, dvakrát, ale pak jako za prvé se mi nechce a za druhé prostě už ani ty nohy nesouhlasí. No. Ani ty nohy nesouhlasí. Hele, dáš si druhou otázku nebo jo? Jo, já mám brýle, tak. Tak nezmáš brýle. Páni, akou otázku byste chceli dostať, ale nikto sa vás ju doteraz neopýtal? Ptá se Veronika Šustrová. Cože, naša kamarádka z Bratislavy, já jí tímto zdravím, Veroniko, ahoj. Hele, to jsou takové otázky, já nevím, jakou otázku bych chtěl dostat, ještě se mě jí nikdo nezeptal. Jako, to se často stává ve škole u zkoušek, že se naučíš 5 otázek z 50, pak říkáš, že dostanu jednu z těch 5, no oni se tě na ní nezeptají, že jo? Zeptají se tě přesně na tu 27, což je Jaroslav Vrchlický, to se nikdo neučí, protože to nikoho nebaví. Takže já, když čelím tomu, že chci, abych mohl vysvětlit někomu něco, co dobře vím a chci zazářit a on se na to nechce zeptat, tak mu jako napovídám. Víš? Takže třeba já již mám s Evou doma takový ty debaty a teda teď se to hodně jako točí právě kolem té politiky a kolem takových jako legrácek, jako jak rostou ceny energie, paliv, tak dále. Tak já vždycky hážu takový ty kontrolní otázky a vždycky říkám, hele, zeptej se mě, co si třeba myslím o tomhle a o tomhle. Tak já si ty otázky tak jakoby přisunuju. Takže většinou se mě lidi neptají na to, na co nechtějí slyšet odpovědi, protože ty odpovědi třeba nebývají úplně jako dobrý. Hmm. No já musím říct, že mě vlastně jako žádný otázky nechybí, protože přát si otázky, to je takový, já nevím, no to už je, jak kdyby jsme byli před rokem 89, kde byl seznam otázek, na který se smí odpovídat. Nebo Václav Klaus to dělal, že dostával otázky, dopředu je vyžadoval a která se mu nelíbila, tak tu vyškrtl a nebo ji podtrhl výraznou vlnovkou. A co já bych spíš ocenil, kdyby nám sem posílali vtipy, který bychom četli. No. To by mi přišlo úplně super. A já jsem teď dostal odkaz od svého kamaráda na reklamu na Bazoš.cz. Mm-hmm. Na prodej auta. A já normálně, já asi skočím pro ten mobil teď.
No. Já skočil, já to musím přečíst, protože tohleto, a nebo kdyby třeba Honza skočil do toho, do kanceláře k Tomovi. Musíš si vzít klíče. Tam jsou. A normálně je to na tom kredenci hned za dveřma. A ty vole, to normálně, to se posereš. To se poseru, ale jaká kredenc, ty. Nebo co to je? Jsi štelář. Já jsem to četl předevčírem dokonce. A ten inzerát, jako podle mě, psal ten můj kamarád. Mm-hmm. To není možný. Jo? Není to možný, protože on to bylo přesně napsané, jak když on mluví. Honzo bude potřeba potom skutečně... Ale než to najdeš, jo, jak jsi říkal s tím kredencem, no. Tak já jsem ti řekl, že je to štelář a tady je na tobě vidět tvůj moravský původ, protože jsi na to vůbec nezabral. Já když jsem tady před měsícem řekl, že mi přišel štelář do kanceláře, tak se mi tam všichni seřadili a ptali se, co to je. No vidíš to. A oni mi to... Kde to je, člověče? On možná ten inzerát už zmizel. To by byla hrozná škoda, ale... On tam fakt jako není. Než to vyhrabeš. Jak jsi říkal, že by nám měli posílat ty vtipy. To bychom ale museli posunout náš pořad do jiného normalizačního pořadu. Znad dopisy diváku bychom to museli posunout do vtipnější vyhrává. No. Našel jsi? Hele, tak to bylo normálně... Ježiš, tak oni to tam smazali, podle mě, protože to byl velmi jako nekorektní inzerát. To velká škoda. Velká, jsem zklamaný. Takže, ale jenom jako výzva, já mám prosbu... Posílejte otázky, jak je každé otázce, připojte nějaký fakt super vtip. Protože to je o něco lepší než ty naše nudné odpovědi. No. Začínáš být nudný trošku. Jo, to mám po tobě. Jo. No. My se tak ovlivňujeme navzájem. Jo. Já vypadám s každým natáčením hůř a hůř a on je nudnější a nudnější. Líb. Chtěl říct. Otázka je, hele, znáš, tak dobře, když jsi u těch blbých vtipů, jo. Znáš takový ten vtip. Byla to kamení nebo co? Ale to nebyl vtip, prostě to byla realita. Ale to pak můžeme se u toho dostat dál, to byla realita. Ale když se potkají škaredej a hezkej, kdo je na tom líp? Vůbec netuším. No ten škaredej, páč, čumí na hezký, jo, víš, takže seš na tom líp. Tak, Marta Václavíková. Naš... Mimochodem, já nevím, jestli jste to zaznamenali, ale Marta Václavíková, naše lékařka, a teď je potřeba říct, že Martě není 16 nebo 18, tak to je absolutní instagramová hvězda. Jo. A všichni můžeme závidět, všichni můžete závidět, jo, i vy tady okolo. Protože ona tak jako se podsourává po Praze, pořizuje tam fotografie míst, o kterých buď jako všichni víme, že tam jsou, anebo ani nás nikdy nezajímali. A ona má normálně tisíce lajků pod fotkama. No. Na Instagramu, rozumíš? A nepíše tam žádný moudra, nic jako nedává žádný rady, nic, jako, ani nekomentuje tam nic zásadního. Ona tam prostě plácne fotku a dostane tisíce lajků. No. To je úplně neuvěřitelné. No, a když potom vidím všechny ty naše jako společný upocený snahy na těch sociálních sítích, aby si nás někdo všiml, tak Marta je absolutní hvězda. Marta si vybrala dobrý objekt svého zájmu. Vybrala si Prahu. Praha je fotogenická. Tak. A Marta je taky teda mimo jiné, řekl bych skoro až naše ambasadorka, protože ta komentuje všechny naše příspěvky a velmi pravidelně nás nejenom čte, ale velmi pravidelně nám i přispívá svými dotazy. Tak teď to hned jeden máme a vidět, že nás Marta čte opravdu dobře, protože píše: chlapci moji milí, už tady bylo zodpovězeno spousta dotazů z mnoha oborů, vždy se to u vás ale stočí na erotiku a sex. Tak dneska to tam zahnal, ještě jsme nezačali, jo, ale... Přesto jsme chlapci milí, to mě těší. Tak teď bych chtěla vědět vaše oblíbené místo. Může to být domov, místo dovolené nebo i první lásky. Já jsem teď úplně jako nepochopil, jestli se Marta v souvislosti s tím sexem ptá, kde to jako rádi děláme. Já si myslím, že teď jako v našem věku a s našima možnostma, no. Tam už vůbec nejde o to, kde bys to rád dělal. Kurva, jsem se nadech vody, ale spíš je ti nikdo nevyruší. To taky není žádná legrace, jako to hele, dotáhnout do konce, že hele, v tomhle věku. Teď jsem si v souvislosti s tím místem vzpomněl na ten sex, jak ten Lord s tou lady jedou do ty opery, že jo, tím Rolls Royce, a najednou ten Lord hlásí tomu řidiči: Jean, oto čte to a rychle domů.
A tak on to otočí a ta lady se ptá, co se stalo, vaše lordstvo? A on říká, opera se bude hrát i zítra, my lady. Víš, tak si myslím, že to je ta situace. Jo, to bude ono. No. Že nejde o to, kde, ale a kdy, a zda vůbec. Hmm. No, takže, ale tak když už jsme u toho, Tomáše, tak nějaký takový oblíbený místo, kamarád, tak jako si zabrousíš? Jako... Úplně anonymně stačí adresa, patro číslo dveří. Ale já to nemůžu přece říct do vysílání. Si představ, že to vykecám a přijde tam třeba Eva, vole. A to ještě, a to ještě jako musíme... Nepřežiju. To ještě musíme říct, jako, že Tomáš to porno čte, že? Na rozdíl dostatí. Jeho čtu. Takže on jde prostě s fascyklem časopisu. Ale byly doby, kdy jsme, jako já vím, že to ještě byla doba, kdy ještě asi nebyl na světě. Kdy jsme to jako četli všichni, že jo? Protože ono to jako nevycházelo v jiný podobě. To bylo těsně po revoluci a to vychází... A nenapadlo vás třeba na život to zkusit? No tak jako jo, občas člověk měl takový jako rebelský nápady, jo, ale no. Tak třeba tehdy vyšla knížka, to si vzpomínám, to ne, jsem... Ne s knížkou, já myslím s člověkem. A já vím. A tehdy vyšla třeba knížka Justýna, to byl ten Markýz de Sade, to jsme četli úplně všichni, to navíc ještě měl takový ten paperbackový jako formát, že to dámy nosili v kabelce. A to jsem ještě jezdil v Olomouci do Farmakonu 17. Do fabriky ráno. A jo, počkej, a to bylo takových 50 odstínů šedí komunismu. Tak. A no to bylo těsně po revoluci, že jo, protože za komunismu tohle nevyšlo, to bylo tak někde úplně na začátku roku 90. Já jsem do té fabriky jezdil dvoma autobusama. Z místa bydliště jsem jel 19. někam a pak 17. do té fabriky a v obou těch linkách, v obou těch autobusách prostě s ráno jako jel a tam polovina toho autobusu měla před sebou rozevřenou to šlo toho knížečku a studovali všichni to stejně. A ty za ty jízdy, že jo, rozumíš, jak jo. Takže takhle. Takže teď jsme se dozvěděli, že tvoje oblíbené místo je autobus. Jo. A na to jsou i internetové stránky, tam dokonce můžeš i přispívat. To je takový ten gangbang bus, že? Nebo jak se to jmenuje? Tak to už nevím zase takhle detailně. Vidíš, to sleduješ blbě. Musíš přidat. No, a teď ty. Jo. Oblíbené místo, může to být domov, místo dovolené. Já nevím, jako musím říct, že já mám oblíbené místo vždycky tam, kde se cítím prostě fajn. To jako není, že bych měl jako nějaký jedno oblíbený místo, že když je to tam dobrý, tak... No a taháš na ta různá místa vždycky tu stejnou babu, nebo? A tak já tam, v mým věku já už nikoho nikam netahám, Tomáši. To potřeba si říct nahlas. Ty mě normálně jdeš na nervy, protože jak furt jako naskakuješ na ten věk, jo, já teda musím tady znovu jako předestřít, že jsi o 9 let mladší. O 9. No jo, o 9. Jak to, že o 9? No o 9. Jak to je to možný? Který jsi ročník? 70. No já jsem 79. No tak to je těch 9, viď? A já jsem na konci. No a? Tak to je víc než o 9. To je prvý, no. Tak já jsem v srpnu, ty jsi v listopadu. Já jsem na konci listopadu, já jsem téměř jako novoroční. Tak téměř o 10. No. To je téměř novoroční. A ty už nikam nikoho nezveš, jako jo, v tomhle tom ohledu. Já musím říct, že já v poslední době nemám... Já když jsem sem přišel vlastně do toho nového studia, no. Tak moje druhá starost byla, že se musím nutně vyčůrat. No. A tak vy jste mi zamávali tou rukou, že jo, třetí dveře doprava, tak tam přijdu, tam jsou taky dva pisoály, já se předem postavím, ty jako ho vytáhnu, že jo. Teď se pojám na ten nápis a tam je přede mnou napsaný mimo provoz. Tak jsem se podíval zase dolů a říkám, vidíš to? Už oni, jsme... oni už to vědí i v EP Production. Jo, my jsme tě čekali. Takže takhle to je. No. A ty já nevím, jestli máš někdy měl nějaký období, že třeba jako toho máš hodně... Práce. No, jo. Hodně máš hodně práce. No. A tak jako třeba málo spíš. Taky. Poslední 20 let. A tady nějak jako ani vlastně jako nechceš vidět pak už jako jiný lidi. No, a tak to já jako vždycky, když jako jedu z Prahy domů, tak se jako strašně těším, protože tam mám 3 jako blízké lidi, mám tam ten svůj fraucimor. A vždycky jako v ten pátek mě to jako hrozně jako se těším na tohle místo a na to, jak jako přijedu domů. A pak se probudím v sobotu, samozřejmě všechny zaměstnám a oni vždycky říkají, my jsme se tak strašně těšili, až přijedeš.
A kdy jedeš znovu do Prahy? Dětka ta starší dcera, víš, zahláškuje. Aťko, kdy jedeš znovu do Prahy? Takže tak, to jsme odběhli od toho sexu, od ty erotiky. A já myslím, že to tak Martáni jako nemyslela. Ale víš, jak to je, prozradit to nemůžem, oni by se tam chodili na nás dívat. Tak. No, v každém případě, ale mě taky se ty nedávno se mě někdo ptal, myslím, že dokonce nějaký host z tvýho rozhovoru, ale teď si nebyl jméno, kdy jsem ho potkal, ty mi říkal, jako radíme kam, jak odpočíváš, jako s lidma, nebo já říkám, já radši jako třeba, když už, tak prchnu, kde nejsou lidi. A to je taky extrovert, tak mi říká, a koho si tam sebou bereš? Tam nikoho, tam, kde nejsou lidi. Takže to jsou ty střety těch extrovertů a introvertů. Ale tohle já taky jako blbě chápu, jo, protože člověče, já vím, že ty seš introvert, my to o sobě víme, protože s tebou se nejlíp kamarádí, takže ti člověk nevolá, že se s tebou nebaví, jo, když s tebou jde do hospody. Zase já vám ukážu dnešní komunikaci, jo. Dnešní komunikaci tady s inženýrem Nezmeškalem od rána. Jo, 7:40 ráno. Ahoj, Radime, tak v 15 hodin tě dnes čekám. Otázečky dorazily, tak se nám dneska daří. Tom. OK, přečetl jsem si úplně v klidu. Pokračuju. Neodpověděl. Tak, no a na co? Tam nebyla žádná otázka. Pak přišla druhá zpráva. Nevím, jestli už jsi tu byl, jsme teď na adrese blablabla tralala, můžeš nechat auto na dvoře za barákem. Výborně, vzal jsem na vědomí, zaparkuju za barákem. Neodpověděl. Nebyla žádná otázka. Vystupuju z auta na parkovišti, přichází zpráva od inženýra Nezmeškala. Přijdeš, otazník, T. Tečka. Neodpověděl. Tak. To už byla otázka. A než jsem se dobelhal k těm dveřím, ono to je pár metrů, tak mi zvoní telefon, kdy volá, aby se mě dotázal na to, jestli přijdu. Což je pro mě úplně jako nepochopitelný konstrukt komunikace. Nepochopitelný konstrukt. Hele, ty jsi mi na to vůbec neodpověděl. Od rána do večera ty dneska prostě lezeš do nějakých televizí. A my jsme tady kvůli tobě stěhovali mébl. Rozumíš? Já jsem potřeboval vědět, jestli vůbec tady s tím stolem, který váží 6,5 metráku, se kvůli tobě máme tahat. No a tak proč jsi nezeptal? Tak vidíš to. Ještě si tady mám svědka. No a já jsem chtěl něco říct a teď jsi mi to sebral. Ale to je jedno. No ty jsi říkal, že se nejlépe se mnou kamarádí tak, že se mnou nebavíš. Jo, a když s tebou jdu do hospody, tak ty si stoupneš na druhou stranu šenku, vole. Tam si zapálíš u toho, u pultu a když jdu za tebou, tak mě řekneš, hele, prosím tě, hlavně se se mnou nebav, vole. To nemá vůbec zájem, jo. S tebou se chodí perfektně jako za paří, jako. A tak na druhou stranu zase jsem upřímný a já si to s tebou vždycky užiju takhle, no, nejvíc. No, co kdybych si to taky někdy užil já? A ty se bavíš kde kým? No. Já jsem to viděl na LinkedIn akci. No. Ty jsi tam s každým bavil prostě všude zbyl. No. No. O tom to je, ne? Proto na ty akce chodíš, ne? Když je to drahý, to vstupní, člověče. To jako, tam přece nemůžeš jít a stát tam jak hydrant, jako za ty prachy. No tak na druhou stranu bys tohle stejný bys mohl dělat před mlíncem, že jo? Nemusel bys nic platit. To je pravda, že bych se tam s nima bavil, když lezou dovnitř a vidíš? Tak, hele, tak. Mimochodem, pokud máte ve svém okolí takového progresivního extroverta, extrémistu, jako je Tomáš, tak vás taky lituju. Teď mluvíš jak moje žena. Nejseš moje žena. Jsme řekli, že to neřekneme. Taky vždycky říká, že lituje každýho, kdo se dostane do mého perimetru. Ona říkala, jen se to stalo. Ona přehání, jaký perimetr u tebe. No. Hej, ty vole, Honzo, podej mě, vole, nohu od stolu, já ho přetáhnu lušňu po zádech. Eva tě dlouho neviděla, že jo? No. Při tom cvičení. Eva říkala, že se dostala do mé gravitace před 30 lety a že jsem jak černá díra, že se nedá... Nedá se od to. Nedá se uniknout zpátky do prostoru. Hele, tak zanech mudrování a příští čtvrtou otázku. Radíme, souvisí vyjednávání se slovní zásobou v závorce četbou knih. Případně, čím lze úspěšnost podpořit? Ptá se David Jetmar. Davida neznáme, takže nový divák.
Tak, Davide, děkuju za otázku. Vyjednávání souvisí samozřejmě se slovní zásobou, ale ne tady v tomhletom vyhroceným extremistickým, extrovertistickým pohledu, tak jak si všichni myslí, že vyjednávání je, že někoho ukecáme, přesvědčíme nebo dokonce přetlačíme. Ale souvisí se slovní zásobou tak, že vy musíte vědět přesně, co chcete, jak to řeknete a pozor, jste schopni to říct v maximálně 4 větách. V maximálně 4 větách. Pokud to dokážete ve 3, je to mnohem lepší. Pokud ve 2, je to excelentní. A pokud to dokážete říct v 1 větě, tak jste top. Holých nebo rozvitých? A extroverti se mylně domnívají, že když budou hodně mluvit, tak vlastně jako vyjadřují ten zájem o toho druhého člověka. Má to jeden háček. Vy mluvíte vlastně jenom o sobě vždycky. A ptáte se jenom na věci, které zajímají vás. Asi to tak je, no. No je to tak. Mimochodem, tip do vyjednávání. Poslouchejte pozorně, na co se vás lidi ptají, protože zjistíte, co je zajímá. Ty to tak říkáš s takovou absolutní přesvědčeností. Ty si myslíš, že ti extroverti se nikdy neptají na to, co zajímá tu druhou stranu? Nebo, tak já si myslím... Je to ta zkušenost, že ta... Já si myslím, že... Co by bylo hezký, kdybych to někdy zažil. Tak jak to říkáš. Tak jak ty to říkáš. Já bych na to, když dovolíš, taky trošku reagoval, byť ta otázka začíná slovem radíme, tak jenom jakoby extrovertně za sebe, co zajímá mě. Já si myslím, že to s tou slovní zásobou souvisí hodně, protože já to tvoje vyjednávání sleduju a díval jsem se, jak jsi byl v těch povolebních studiích. Podle mě jako schopnost sformulovat myšlenku v tom vyjednávání je ta strašně důležitá věc. A jak to souvisí se slovní zásobou? Já žádnou nemám zcela, upřímně říkám furt stejný jako slova. No to myslím si. Třeba my s Tomášem, když se bavíme takhle jako mimo kameru, tak my ani na jméno si nespomeneme. To už jsme na tom takhle blbě. Já třeba vyjdu do dveří, odevřu zaklepu slušně jako, no. Jako katolík a Tomáš zvedne hlavu spoza stolu a řekne mi čau vole. Dobře, vidět, že si na jméno pamatuju. A já nevím, jestli on jako nevidí na tu dálku, prostě, protože přece on si nic si nenalhávejme, máš hodně dioptrií. No 6, no. A nebo jestli jenom už si nevybavuješ ty jména. Tak samozřejmě minimálně poznám pohlaví. Říkám čau, vole. Zas na druhou stranu v našich zeměpisných šířkách a délkách pozdrav, čau, krávo, bys to dost provokativně. To je pravda. To je pravda. Takže, hele, ale to samozřejmě já poznám, protože když chodí jiní lidi, já říkám dobrý den. To ještě nepřečtu. No, takže já nevím, jako formulování myšlenky, tak to je důležitá vlastnost, ale, nebo schopnost, a to nejenom ve vyjednávání, ale vlastně v jakýmkoliv oboru, který děláte, a povídáte si tam s jinými lidmi. To jedno, jestli moderujete podcasty, řídíte firmy, obchodujete třeba, nebo dokonce pracujete i jako žena za pultem a prodáváte nějaký zboží, anebo vyjednáváte. Prostě tu myšlenku formulujeme a čím jednodušší to je a srozumitelnější, tím lepší. Souhlas. Jdem na 5. A jakou ty máš tak slovní zásobu? Já? No. Tak otázka je, jaký jako sleduješ obor, že jo? No. Tak jsou obory, ve kterých mám velmi velkou slovní zásobu. No. Znám spoustu z prostých slov. No, OK. Okay. Dej 3-4 příklady, my to vypíváme. Ne, my to vypíváme. Ne, to nejde. Ne, jak to, že ne? Tak jak to, že ne? Co a tak ty nechceš jako zdůraznit svoje znalosti? Tak řekněme, že v tomhle oboru to nebudeme dávat do vysílání, dívají se na nás i nezletilí. Mám spoustu slovní zásoby v různých psychologických, sociologických oborech, v různých společenských, některých technických, ale třeba mám malou slovní zásobu třeba, já nevím, v nějakých vědeckých oborech, který neznám. To je logický, že jo? Takže prokazatelně máš větší slovní zásobu než já. To nevím, jestli... No tak to 100%, když jsi mě sledoval, co říkal ve studiu. A tak mám větší slovní zásobu třeba, když bys rozložil převodovku na stůl. No tak bych je asi popsal více slovy než ty, ale na druhou stranu zase nemám takovou slovní zásobu třeba v tom vyjednávání, protože když jsem byl na tom tréninku, tak tam padala spousta slov, který mnohdy i znám, ale třeba byly v kontextech, který neznám.
Mm-hmm. Takže to je taky slovní zásoba a její rozvoj. Když máš třeba metoda obětí nebo něco, tak já vím, co je obětí, i vím, co je metoda, jo. Ale nevěděl jsem, co jsou ty slova dohromady. Já považuji slovní zásobu a do slovní zásoby nejen za to, že jako umíš ty fenomény, ty slova, no ale že je skládáš i do těch konstruktů. Tomáši, ty seš moudřejší než otec Fura. To bylo z toho pevnost Boyar, že? Ano. A Ty jsi takový otec Fura českého podcastového prostředí. A ty se mě zase vysmíváš. Jak to? Tak já ti hned řeknu. Já si připadám, jako když jsi do k tobě pro nějakou hádanku. Víš co? Tak stěl ty slova. Ty jsi hrozný kokot. Tohle slovo znám. Ale dobře, ale to vědí všichni, to mi píšou na internetu furt. Normálně na mě se, na LinkedInu si mě oblíbil teď nějaký pán. No. Teď nevím křesně, já hrozně se omlouvám, ale příjmení se jmenuje Dobis. A teď nevím, jestli to Dobiš nebo Dobis. A on se mnou jako razantně nesouhlasí. No. A naznačuje mi, že jako moji nebystrost, to by mi nemusel naznačovat, abych ocenil, kdyby mi třeba napsal, že jsem blbec, tak aspoň víme, na čem jsme. A že jsem úplně názorově mimo a hodnotově taky, že prostě jako jsem vlastně takový špatný člověk. A co mě ale udivuje, že on investuje jako obrovské množství energie do toho, aby mi to tam napsal. Mm. A to pak jako několikrát týdně takhle prostě mě kontaktuje. A já jsem i několikrát s ním vedl debatu, když jsem mu řekl, hele, na téma, na jako třeba hodnoty osobní, úplně nemá smysl debatovat, stejně navzájem se nepřesvědčíme. A on prostě investuje tu energii. A teď jsem chtěl říct, jako, nevím, jak se vyslovujete, ale já si toho vážím, že mi to vypíšete. Fakt. Jako to ani lidi, kteří mě mají rádi, mi tolik nepíšou, co vy. A reaguješ na ně nějak? No dneska jsem to nestihl, nebo včera, protože jsem toho měl hodně, ale já aspoň minimálně se pokusím poděkovat vždycky. Jo. Tak jo. No že jo, to asi baví, jako víš, ta komunikace. A tak mě se tak líbí, já jsem rád, když mi lidi píšou. Je to furt lepší, než když třeba ty mi voláš. Jo, to je pravda. To teda ještě mám s tebou jednu storku tohoto typu. Pamatuješ, jak jsem tě který si měsíc háněl kvůli čemu si. A jsem ti teda, nevěděl jsem ten správný kanál, abys to fakt přečet, tak jsem ti to poslal do SMSky, do nějakého messengeru, do LinkedInu a kam si. A ty, místo, abys řekl, jak jsi hodnej, že fakt to nemůžeš, jsi mi napsal naprosto sprostou SMSku. Říkal, něco tam bylo v tom smyslu, jakože nezapomeň mi to příště ještě vyhlásit do rozhlasu nebo něco takový, abych to fakt jako věděl. Taková tak krásně arrogantní zpráva. A proto si s tebou lidi píšou, že jo? Protože ono to svým způsobem jako strašně člověka odbouchne, protože to, když si potom přečteš, nás jako když si pravidelně přečtu někde v autě na křižovatce na červené, tak se vždycky totálně jako odšpuntuju, že jo? Tím pádem... Já jsem to nepochopil teď. No, že tak jako, když si člověk přečte takovouhle odpověď, tak se jako řekne, to je debil, jako zahodí ten telefon, rozumíš? A víš, a to je takový ten vyvře to ven. Jo, takhle, takže já vlastně jako působím no, jako takový katalyzátor, no. Jo, no. Takový jako emocionální vředu vymáčkávač. No, tak jasně. Jo, že když máš prostě ten zapouzdřený stres. Emocionální vřed, no, tak já jsem ten, kdo ho vymáčkne. No, tak to je fajn. Chceš se nadávat na paříka, že jo? Vždycky je to super, protože přesně jak říkáš, to je prostě nekorektní, hrozná držka, jo, prostě tak to je super, že jo, nadávat na tebe. A já myslím, že jako jsem hrozně korektní. No tak aspoň víš, jaký jsi introvert, to si myslíš, že on ty. Tak. No ty jsi říkal, že jsi na mě koukal v tom, ve studiu. No. A tam jsem byl nekorektní. Ne, ty jsi nebyl nekorektní, ale jak říká... jak říká moje žena, jako ty jsi na facku, jo, protože... Ale to bylo výborný, jo, protože tam seděli ty dva politologové naproti tobě. Ty jsi seděl na ty druhé straně tého studia, nebo stál, ty stál. Já jsem seděl, ale to je taková blbá židle. Jo, barová židlička, no. A oni teda seděli za takovou jakoby školní lavicí skoro, jo, takový jako byli dole. No ne, oni taky seděli. Ale nízko. Ne, oni měli stejnou barovou stoličku, no. Akorát oni nejsou moc vysocí. Jo, takhle. Tak proto jim ten stůl vedl sem. A mně se strašně líbilo, jak ta debata jako probíhala. Byl ten moderátor, že takhle zbyl ty, takhle byli ti dva pánové.
On se tě vždycky na něco zeptal a ty jsi na to odpověděl. A pak se zeptal jich a když to bylo poprvé, tak jsem to ještě na to úplně zabral, pak to bylo po druhé, po třetí. Oni vždycky začali tím, že jeden i druhý začali, no já bych tady s panem vyjednavačem úplně souhlasil a já už jsem se tím potom samozřejmě bavil, protože jsem říkal, oni místo, aby odpovídali na ty otázky, na které on se ptá, tak oni vlastně sdělují, že nesouhlasí s tebou, jo. A přes na to taky velice rychle jako přišel podvědomně nebo v tom zápalu té debaty se to jako uvědomoval, že to takhle je, tak to tak jako by tím způsobem vracelo. My jsme se na to sebou koukali a jsme otevřovali smíchy, protože jsem říkal, počkej, teď zase oni ho zase znegovali a oni napálí, že jo. Takže ano, jistě, ty seš jako dokonalej tady na tohleto subjekt, na to vymačkávání těch vředů, protože a to je ten extrovert a introvert, jak jsi to popsal. Ti extroverti budují ten vztah a ty jak ten vztah tak jako zcela ostentativně nebuduješ. Jo, tak dáváš... To znělo trošku jako výčitka, když učím ještě s tou intonací. A... Ne, to byl despekt. Despekt. Jo, ať jsme na svým. Tak to dáváš jakoby na jeho. Jsou ti lidi úplně uprdele. Jako. Já musím říct, že já jsem mistr světa v těch jako nekorektních přešlapech a to, že se mi často něco nepovede. Aby to nemyslím zle, tak jak jsem teď byl na CNN Prima News, tak jsem tam vysvětloval fáze stresu moderátorce v přímém přenosu. A říkal jsem si, představte si, že byste ode mě jako od nadřízeného dostala špatnou zprávu, například, že začnete moderovat počasí. A ty jsem popsal na tom ty fáze stresu. A mně připadlo v jejím obličeji pod tím, a velmi jako sympatická žena, že není úplně spokojená s tím příkladem. A když zhasly ty kamery a to, tak přišel, se otevřely ty dveře, někdo tam vešel a říkal, nezapomeň, říká té moderátorce, že ve 13.20 hlásíš počasí. A to, teď se tomu smějem, jo. Dobrý fopa, hoplám, ale fopa. Jsem jako nevěděl se na to, a jsem si nemám nic proti jako hlášení počasí, to je jako záslužná činnost, ale mě vůbec nenapadlo, že oni tam mají takhle ty jako... Já rozumím. Jo, že v české televizi, když někdo moderuje pořad, tak moderuje ten. Jasně, a když dělá publicistiku, tak nedělá počasí. Tak nedělá počasí. No. A takže, ale jako, to je prostě můj úděl. No. Já prostě řeknu prostě tu nejhorší možnou věc, nejhorší možnou chvíli. Tak to vítej v klubu. Tak teď zase já, jo. Pánové moji milí, ale to oni si to tak jako přehazují, protože tady to použila Marta, tady to použila Lenka, to, na to je nějaká templateová šablona. Pánové moji milí, je něco, co vám ta covid doba dala, krom social distance knoflíku u kalhot? S tím je historka, protože já jsem ty otázky četl už včera a já jsem to vůbec nepochopil, tuhletu otázku. Tu otázku nám položila Lenka. No to já taky nechápu. Já jsem ji taky nechápal, tak protože ale Lenku znám, tak jsem se Lenky zeptal, co tím myslí. Já nevím, co se myslí tou druhou otázkou. Představ si, že Lenka mi odpověděla, že se tím myslela vzdálenost knoflíku u kalhot, protože v covidové době, na kterou se ptá, všichni stloustli, tak se jim vzdálili jako ty knoflíky v kalhotách, což samozřejmě mě to vůbec nedošlo a já ti řeknu proč. No protože paradoxně, já jsem v covidové době zhubnul a o tobě vím, že taky, protože ty jsi byl na operaci, takže ty docela jako hodně. Takže vlastně v našem případě ta otázka neplatí. No a hlavně, já teda nevím, jak je Lenka zvyklá, co mají pánové kolem ní za knoflíkama u kalhot. A já tam ale břicho nemám. A nevím, jestli by covid vedl k tomu, že by to ještě narostlo. Ale jako ta social distance. Jako. No, ale to, že jo, ať tak, nebo tak. Jako. A ani nevím, jestli bych to ještě chtěl. Jako je to zajímavá otázka, ale... A mě spíš jako udivuje, že tebe neudivilo. No. Co si myslíš, že ty máš pod knoflíkama u kalhot? Ale já jsem se na tě nezamyslel. Já se tě přiznám, že já už jsem takový zblblej tady těma slovníma spojeníma z té sociologie a to. Tak já jsem se začal zabývat tím social distance, tou sociální distanci, tou sociální vzdáleností, protože ty knoflíky ve mně nevyvolaly ale vůbec žádnou asociaci, protože já jsem ještě takový ten old schooler,
Já například nemám na kaloták na fliky. Ty nemáš. Ne, mám zip. No. A zjistil jsem, že mladí kluci nosejí rifle, kde mají místo zipu knoflíky. No. No, v takovém tom, v tom padacím mostě. No. To asi nebudu představit, jako jo. Jak to? Jdeš na záchod, volá půl hodiny, tam montuješ ty knoflíky. A prosím zapuchčíš. Tě. Ne. To tak jako... Co? Ty mi chceš říct, no, že knoflíky na oblečení rozepínáš půl hodiny, jo? Nic takového ti nechci říct, ale... Ty jsi říkal, že tam půl hodiny montáš knoflíky. No tak, já jsem tím chtěl říct, že já to mám tak přes den narvaný, že se stihnu jít vyčurat tak dvakrát denně. Jo? No. A já jak letím na ten záchod, jo, tak ti musím říct, jak říkají Rusové, razděvájus, tak já se jako... A co to je razděvájus? Rozbaluju se, razděváca je vyslíkat se. No. Tak já se rozbaluju už za letu, jako jo, protože... A jo, takže ty jako nahodíš první jako část oblečení v kanceláři. No. A k záchodu už doběhneš prostě... Zbolaj. Jako přímo... Ne, to ne, ale samozřejmě chodím na ten záchod a to je nešvar. A co? Na poslední chvíli. Jako na tu velkou? To tak jako začínáš v kanceláři, nebo co? To ne, tak to v kanceláři nechodím, že? To chodím na záchod. Ty jsi sereč v kanceláři. Tak u tebe? A já furt po kom to tam je. No, já jsem nevěděl, že ti to vadí. No, představ si, jsi fakt introvert, představ si, že vadí. Hele, to jsme tu otázku zase pěkně jako znásilnili. No já nevím, jestli jsme ji znásilnili, ale jako samozřejmě, spíš ale než jako covid, u mě je to tak, že já přibírám vždycky před zimu. Mm-hmm. Už od malička. A já to i na sobě vidím, že vlastně já se začínám obalovat, jak se ochlazuje, no, tak se obaluju tukem. A skutečně já třeba před zimu, než uhodí ty krutý mrazy, tak já třeba 5 kilo přiberu. A to dokonce já už skoro nejím. Já tak jako skoro nejím. Ale prostě moje tělo se začne vytvářet zásoby prostě na zimu a obalí mě. No tak máš ještě léto teda. Nezapomeň, že máš 6 dioptrií, jo? Mm, dobře. No já to mám takový jako klouzavý. Protože já pořád tak nějak osciluju kolem těch 75 kilo a paradoxně jako v rámci týdne, jo. Takže třeba v pondělí vážím 74, v pátek 76 a furt se mi to tak někde jako nějak pohybuje. A tak to jenom souvisí s tím záchodem, podle mě. Asi jo. Jo, že prostě v pondělí ráno jedeš z domu hezky, vyvenčenej. Pravda. Jo, pak to tady nestíháš, jo, zadržuješ to. To je pravda. No. Tak jim to tady zas nechám, že jo. Tak jim to tady necháš. A tak odpoledne. Hele. Co nám dala doba covidová, ať odpovíme na tu otázku, tak úplně vážně mě doba covidová dala podcasty, podcastovou tvorbu. Já jsem s tím začal přesně v té covidové době, kdy vlastně nebylo co dělat, jakoby, protože samozřejmě klienty, který máme, tak v té covidové době velmi významně omezovali činnost a já nejsem ten člověk, který by si sedl někde za květináč a čekal, až se to přežene. No, mě to jako neuspokuje a potřebuji pořád něco dělat a toto byla taková zvláštní věc, kdy jsem se pustil do něčeho úplně cizího, co jsem nikdy předtím vůbec nedělal a že by se mě na to zeptal před rokem a půl, tak bych ani nedoufal nebo ani nepředpokládal nebo nevymyslel, že něco takového budu dělat. Hmm. Já myslím, že mě dala doba covidová to uvědomění si, jak je všechno relativní, jak se svoboda může rychle překlopit v omezení a až téměř jako v diktaturu a současně, ale i to, jak strašně lidi jsou netolerantní a oni furt říkají, že politici rozdělují politickou. To je nesmysl. To, pojďme to říct konečně otevřeně. My rozdělujeme celou scénu a celý svět a to jedno, jestli politická nebo nějaká jiná. To jsme měli prostě covidy, antikovidy, roušky, antiroušky, ty máme vakcíny, antivakcíny a ty prostě ani jeden ten tábor není schopný respektovat, že druhá strana má jiný názor. Hmm. A já mám nejlepšího kamaráda v Rakousku, on tam žije a my už se tam nemůžeme ani scházet. Protože v Rakousku tě nepustí do restaurace, když nejseš očkovaný. Mm-hmm. Nestačí test. Mm-hmm. Tam to nestačí, tam tě nepustí. A takže my prostě se scházíme tak jako pokoutně po České republice spolu,
protože tam tě nepustí do hospody. A já bych možná ještě pochopil, že musíš nějaký očkovaný nebo něco. Ale s tím ta související celková evidence. Kdo tam byl, s kým tam byl, u jakého stolu seděl, jak dlouho vlastně než odešel. A to jsou všechno jako věci, kde si říkám, jestli by jsme si tohle dokázali představit v roce 2019. Vůbec. Vůbec. A kdyby nám tohle to někdo vyprávěl, tak teď jsou, dneska jsou už opět jako kontroly na hranicích vlastně v šengenském prostoru, kdykoliv tě zastaví, vytáhnou tě z auta, zkontrolují, jestli máš covid pas, ještě zkontrolují, jestli něco nevezeš. Prostě tady tohleto, s čím my jsme vlastně jako vstupovali do Evropské unie a říkali jsme, to je ta pravá svoboda, tak to nějakým způsobem se nám začíná měnit. Je třeba dneska, když jsem jel sem, tak bylo zasedání Evropské rady a debatovalo se o tom, jestli Evropská rada přistoupí na návrh České republiky, aby bylo nulová sazba DPH na energie. Teď nehodnotíme se návrh dobře, špatně, vůbec mě nezajímá. Ale v každém případě si musíme uvědomit, že to jsou věci, které my vlastně o našich daních si nemůžeme rozhodnout sami. Že na to potřebuje schválení Evropské rady, jinak potom by tě na tebe udělali a naplácali by ti. A tyhle ty věci, já jsem teď na ně jako dost citlivý, kde si uvědomuju, že ta doba covidová mě osobně dala uvědomění si, jak svoboda, ale i názorová svoboda je strašně křehká. A my jsme to sledovali v amerických volbách, potom po té katastrofě, co se stala v Kapitolu, potom jak vypínali Donalda Trumpa na Twitteru, a teď to můžeme celý rozebrat, jsou Talibán na Twitteru, který tam pro jistotu zase nechají. A druhá věc, která mi dala, že jsem začal být citlivý na názorovou mašinerii. Když prostě slyším rozhovory a teď prostě tam třeba a ty dám zase příklad dneska, jak jsem jel sem, poslouchám Radiožurnál, byl tam rozhovor s Tomiem Okamurou o obsazování křesel ve vedení poslanecké sněmovny. A on si stěžoval, že není demokratický, že mu tam nedají žádný místo předsednický křeslo. A že tím pádem demokratická část poslanecké sněmovny, tak si říkají, tak oni vlastně 10% voličů, a ty říkali nějaký číslo, nevím, kolik měl asi 600 tisíc nebo 800 tisíc voličů, prostě upozadňují a říkají, že mají menší váhu ty hlasy, než třeba hlasy Pirátů, kteří mají 4 mandáty. Tak a on říkal, takže to znamená, že pirátský hlas má 5násobnou váhu. Protože Piráti budou mít místo předsedu sněmovny. A teď já s tím nemusím vůbec souhlasit, ale respektuju, že má takový názor. A ten moderátor, a to je to, co mě šokovalo, mu to začal vyvracet. A začal mu říkat, že přece jejich hlas při hlasování o zákonech bude mít stejnou váhu jako pirátský, takže to vlastně jako není pravda. A přitom oba mluvili o dvou různých tématech. Jo? Jeden mluvil o vedení sněmovny a druhý mluvil o nějakém hlasování. A já jsem říkal, ale ten moderátor tam přece není o to, aby mu to vyvracel. Ten moderátor možná k tomu má ještě položit otázku nebo položit jinou otázku, ale přece tam není od toho, aby politikovi vyvracel jeho politický názor. Byť s ním třeba nesouhlasím. A to jsou věci, které mi ta covidová doba dala. Že na tohle jsem dost citlivý už. No, já se jenom obávám, že si toho ještě užijeme. No, tak. No, já doufám, že už to někam půjde, ale dnešní doba tomu už zase jako moc nepřeje, že? Viděl se, jak už se zase spustily ty statistiky denní a třeba podotknout, že jsme na konci října a už zase se to v tom mediálním prostoru začíná do toho pěkně tlačit. Tak oni asi ty čísla rostou, já jim to věřím, já bych řekl jenom jako nepropadejme panice. To ne, to. To prostě... Jenom si myslím, že doba covidová ještě prostě nepřestala. Já si myslím, že doba covidová, my jsme na jím počátku. Už nikdy nepřestane. Už nikdy nepřestane a my budeme žít s těma omezeníma a myslím, že zavřená Austrálie, můj oblíbený Madagaskar, kam já rád lítám, tak zavřený. Teď Thajsko, kde máme aktivity dokonce, tak uvolnilo 5 zemí, které tam můžou přiletět, ale je tam zákaz vycházení. Thajsko. No, pro tyhle ty lidi, jo. Takže oni dali 5 zemí, jedno z nich je Německo třeba, takže teoreticky, protože já mám ten pobyt v Německu, tak tam mohl letět vlastně. A co tam? A pak bych nemohl jako nikam jít, jo. Zákaz vycházení. Takže a já třeba osobně jsem vždycky Thajsko považoval za takový ostrov svobody. A teď ne v tom, že bys tam měl nějaký práva, tam nemá žádný práva, s tím se musí smířit, ale oni měli vlastně jako minimum zákonů a minimum předpisů. A ty lidi tak nějak prostě jako tam žili mezi sebou. Existovali. A
dneska prostě se nám ten svět zavírá, tak já uvidím, no. Já jsem přemýšlel, kdyby náhodou to bylo už jako neudržitelný s těma zákazama a teď je potřeba se chránit proti smrtelným nemocem, proti tomu nic nemám, tak kam já bych utekl? A nic mě nenapadlo. To všude stejně blbě. Já nevím, jestli všude, ale kdybyste náhodou věděli o něčem, tam by se dalo tak jako utéct lehce, kde už nejsou, není tolik jako svazujících předpisů a regulativů, tak mi dejte tip. Dvě země, Dánsko a Švédsko. Dánsko a Švédsko, zrušili, je hrozná zima. Zrušili veškeré opatření a, no, a mají celkem dobrý výsledky. Mají dobré výsledky, protože to nechali na těch lidech. Jak říká Švédsko, tam je zima, a to Dánsko, to je taková placka na severu nad Německem, tam zima není úplně, ale zase je tam malá země a je to strašně rovný a říkají, že Dánsko je krásný, ale největší kopec má asi 200 metrů, no. Tak jestli máš rád hory, tak Dánsko není úplně ideální. Tak 200 metrů to je akorát na lyžování pro mě. Tak pro mě taky. Šusem. Já si hrozně blbě lyžu. No, moje kamarádka, excelentní vyjednavačka a skvělá instruktorka lyžování se mnou vyjednávala ještě před Mlýncem asi o půl druhé ráno, abych přijel za ní do Cermatu, Nikola Badní-Čepková, já tě zdravím, Nikolo, že mě naučí lyžovat. A já jsem kvůli tomu šel i k lékaři, protože jednu plotinku nemám a druhá je vyhřezla. A on mi řekl, jestli jsem se zbláznil. A já bych tam fakt jako hrozně chtěl. A teď teda se svým doktorem hledám cestu. Co bych musel udělat pro to, abych mohl jet a učit se lyžovat od Nikoly? Nikolu zdravím taky, protože v Mlynci přesvědčovala mě k témuž. Já mám 51 let a neumím lyžovat. A nikdy jsem neuměl. Ani bruslit. Bruslit taky neumím. No, tak jsme na tom stejně. A lyžovat jako sjedu, ale blbě. A já taky jsem na tom stál, protože byli lyžáky na škole, ale lyžuju takovým tím způsobem, že tady je vrchol kopce, tady je spodek kopce, teď mě postavíš na ty lyže, takhle to rovně sjedu a dole mě musíš chytit. Jako, no, tak, takhle jako to umím, že... Se z toho se nesmí zatáčet a zpomalovat. Takže C-čka jezdím šusem. No, tak jinak neumím. V každém případě, já když jedu z toho kopce, tak já naopak jako, já se bojím rychlosti. Jo. Na tom kopci. Jo. Takže já vlastně jdu tak, spadnu. Tak, spadnu. Jo, tak takhle umím brzdit taky. Jako brzdit pádem umím taky. A to ještě, když jsem byl lyžovat naposledy, tak já jsem tam čekal na ten vlek a já se jako bojím, že abych tam někoho jako nezablokoval, nebo nezablokoval jsem to celý, tak jsem takový opatrný a za mnou malí děti ztratili trpělivost. A oni mi jako předběhli na tom, takže já když jsem se našteloval do toho vleku, tak mi tam ujelo vždycky nějaké dítě. Tak, takže já jsem fakt špatný lyžař. No. Tak to, když už jsme u toho se chválili nějaký kdo špatný lyžař, tak my jsme byli naposledy na lyžařském zájezdě v roce 1984 v Karlově Studánce. To byl poslední ročník, kdy jsem stál na lyžích, 1984. Tak kvůli mě vytvořili speciální jednotku, jak bylo 1, 2, 3, 4, 5 družstva, tak já jsem byl ve speciálním šestém. Myslím, že sám, protože už nikdo jiný nesplnil ty parametry. A jediné, co jsem se naučil, kromě toho teda, že když jsi mě postavil tam na tu, jako na ty Petrovy kameny a postavil mě dolů, tak mě ve Vrbně na náměstí jako vyzvedli, tak to bylo o tom, že mě naučili, že se dá zastavit pluhem, jo. A to mě tak jakoby bavilo, že jsem se naučil, akorát problém byl ten, že jsem plužil tak dlouho, že pak jsem večer nemohl dát ty nohy k sobě. A druhý den jsem strávil na pokoji, že samozřejmě jsem nebyl schopen, nebyli schopni nasadit těch lyží, že jak jsem měl ty nohy tak jsem měl ty lyže pod křížem v té špici. Ježiši Kriste. Takže tak je to s mým lyžováním. Já jsem doma, víš, já jsem doma jenom za toho chytrýho, protože moje žena umí lyžovat, moje žena umí bruslit, moje žena umí hrát asi na 6 hudebních nástrojů, umí uškrábat brambory, jo. No, tak já jsem doma za ten mozkový trást. OK. Tak. Teď ty? Já jsem četl pětku. 20. listopadu plánujete živé natáčení vašeho pořadu na setkání Old Schoolerů. Budou umožněny i dotazy z publika a mohou být i nekorektní. No, ty to organizuješ, tak já nevím. Natáčíme, co na to říkáš, naživo. To znamená, nebudeme tam sedět ve studiu s Honzou. Takže...
budeme mít živý publikum, budeme mít kamery, budeme mít mikrofon do publika, no a můžete nám pokládat dotazy. A jestli mohou být nekorektní, no mohou být, jaké chtějí, že jo? To záleží na tom, na co budeme chtít odpovědět, že jo? Tak. Takže nekorektní dotazy, hele, já ani nevím, co je nekorektní dotaz. Já si myslím, že nekorektní dotaz není. Záleží na tom, s jakým úmyslem ho kladeš. V tom případě se podívej na další. Radíme, jak tak na vás koukám podle toho oblečení? Jste gay? Ptá se anonym. Tak tady máš první nekorektní dotaz. Já si myslím, že ani není a bum, hned je tam. No, v každém případě já teď jako škoda, že anonym neposlal fotku svého oblečení. To je pravda. Protože to by mě zajímalo, jak se to rozlišuje třeba, jo? Jestli ukáž, jestli tvoje červená je míň gay než moje černá. Já nevím. Jakou barvu máš trenek, Tomáši? Žádnou. Já nemám trenky. A ty máš zip, jo? Mám zip. Tím se vysvětlilo, že Tomáš chodí chcát jenom dvakrát denně, jo? A to máš jako z pohotovostních důvodů, nebo co chcete? Hele, neptej se na mý důvody, máš tady otázku. A ty, nebo, OK. No a, takže jako nevím, škoda, že jste asi neposlal to v oblečení, já nevím, jak se to pozná podle oblečení, to by mě zajímalo. No, nevím. A teď jako zcela upřímně. Ďábel nosí Pradu, koukám, dneska máš Pradu. Posledně jsi byl ve Fendi, nebo předposledně, já to nevím, já to nepoznám podle hader. Tak někdy to poznáš, že jo, ale... Podle hader? No tak, podle vzhledu asi třeba, že jo. Hm. Když dneska už... dneska už co? Nemyslím dnes, jako v tuto chvíli. Ne, že dneska už... Jsou takový prostě styly a tak dál, že jako když to kolikrát vidíš na tom LinkedInu, jak ty borci chodí v šaté a jsou fousatý a mají kozečky, že jo, a kabelky. A... Tak jako z mýho pohledu světa je gay někdo, kdo sahá na mužský penis. Například. Tak. Což se tobě děje taky, Tomáši? Autonomně. Nebo jak to myslíš? Takže, Tomáši, jak tak na vás koukám? Podle toho oblečení jste gay. Mimochodem jsme se dozvěděli právě ze záznamu, že saháte na mužský penis. No vysvětli. Co? No když jdu čurat, tak jo. A tak ty já myslím jako se sexuálním podtextem. Nechytám. Ty nehodíš péro? Přeložím z dálky. Ty si nehoníš péro? Já jsem dneska nějaký zpomalený. Musí napovídat z režie, vole. A je to tady zas. Tyhle otázky zásadně nepokládejte na tom veřejném vysílání, jo? Protože vidíte, ale kam to jde. Ne, ale naopak, klidně se na to zeptejte. Já bych byl rád, by ten anonym se sebou spojil. Hmm. A probrali jsme třeba naše všechny sexuální choutky, protože já si myslím, že já mám mnohem jako brutálnější věci, než je... Než je? Než je tady Ačko s Tomášem po vysílání. Teda nemá. Ježišmarja! Tak jako pro mě, ale uvědom si, jak strašně z nás tady, jako, nebo mě, nevím, jak, a i když on tam kouká na porno, ale když jsme se dozvěděli, že ty nenosíš spodní prádlo. Ale já nosím ani, spodní prádlo. Ani tangáče nenosíš? A tangáče, vole, ty nosíš tak možná ty, to je blbec, vole, to je hrozný. Já nosím spodní prádlo, ale já nenosím trenýrky. Počkej, ty nosíš slipy. Já jsem klasický slipouš, tak já jsem old schooler, vole, z 80. let. Hmm. A má to jako nějakou lepší... Měl jsem tu hosta, který se převlékal u mě v kanceláři, protože přišel prostě v nějakém oblečení a měl taky slipy. A byl to člověk, který byl ještě starší než já. My jsme se o tom bavili a on říkal, no já to taky nosím, když to přišlo před těma 50 rokama, tak tehdy byla taková doba, to ještě pamatuju, vyprávěli to chlapi ve fabrice, tak se těm borcům s těma slipama jako vysmívali, jo. Já můžu pak ty devadesátky a tak dál se jelo přesně v tomhle a já jsem zjistil, když potom přišly takový ty boxerky s těma nohavicema a tak dál, že mě to strašně vadí, jak jezdím autem nebo jak sedím, že se ty nohavice se ti rolují pod těma riflama, jakoby nahoru, udělá ti to takový ten, víš, takovou tu rýnu, jo. A mě to a tak to je, na to mám jeden tip, že každý den čistý. Ale to jo, tak to furt jako na tom nemění, že se to roluje, jako jo, to je, že by to člověk nosil, vole, půl roku. Jo.
Já to nemám rád, protože se mě to v těch katích jako zhrnuje. Hmm. No a ty? Co nosíš ty, když jsme u toho spodního prádla? Jo, tak já většinou nosím... Bombry s medvídkem. Ti to můžu ukázat, jestli chceš. Jsem to viděl, vole. Jo, vlastně jsme byli předtím v kanceláři. To vůbec jako nedošlo. To se zastaneme v minusu. No, no. No, v každém případě já to nosím, já bych řekl, tak jako dva nebo tři ku jedné. Tak. Tři ku jedné. Já mám trenky, ty nosím a třeba pozor, ale jako třeba, když mám nějaký jako dlouhý vystoupení, třeba konference, nebo dlouho vím, že budu sedět, nebo vedu trénink, tak si beru slipy. No vidíš. A má to jeden důvod, ono totiž, když třeba, a ty jsi mě viděl na tréninku, to já tam prostě stojím třeba 10 hodin v kuse. No. A běhám mezi těma lidma a tak. A ono se to nezdá, ale v těch trénkách prostě, jak ti trošku navlhnou vnitřní strany stehem, tak tobě se šoupou jako ty vnitřní voty trénky, jak to tam vysí. No. A odřeš se. No a ne, já se neodřu, ale jak jsem těžký exematik, tak jako mě se tam udělá třeba jako kopřivka, nebo já nevím, jak bych to nazval, a pak to svědí. A ono to vypadá blbě, když se prostě pak někam jdu a jenom kvůli tomu, že jsem celý trénink otrénoval v trenkách, tak se pak drbu pod kulema. A o to je to slovo trenky, že jo, o to trénink. A mi se líbilo, že řekla to 3-1, jako tak taky chápu, jako 3 dny to nasíš a jeden den to měníš. No ne, tak to otočím, že jo. pak to otočím, protože ona pak ta žlutá na té hnědé vepředu není tolik vidět. takže je to celotýdenní. Fuj! Je tady nová vlna covidu. Co si myslíte o hrozbě nového lockdownu, když očkování mělo udělat tečku? Ptá se Jan Voltner. Já si o tom nemyslím vůbec nic. Protože co si myslíte o hrozbě nového lockdownu? Co si o tom já mám myslet? Že mě to jde na nervy. A že jakýkoliv další lockdown prostě nesnáším a nechci a už jenom to slovo je, nesnáším jeho zvuk, nesnáším jeho podobu, nesnáším jeho podstatu a nevím, proč by mě měl někdo někam lockdown, když to rozložím, tak to znamená nějaký zámek dolů, že jo? Proč by mě měl někdo někam zamykat ještě někde do sklepa, jo? Jako proč, jo? Já žiju na tomto světě víc než půl století a není to první nemoc, která přišla a samozřejmě si vzpomínám i třeba různý, ono se tomu dřív nedělala taková, říká se dobře, že covid je nemoc s nejlepším marketingem. Jo. Já si nepamatuju nikdy takovou šílenost, že by někdo věnoval takovou pozornost nějaké nemoci. A byly doby, kdy byly třeba i chřipkové epidemie a ještě za komára, kdy si byly i žloutenkové epidemie a třeba byl i takový známý případ i třeba města, ze kterého já pocházím z Olomouce, kde někdy ve druhé polovině 80. let byla i nějaká epidemie syfilidy, jo, nebo něco takového. Vždycky... Ale tak dobře, tak to nebylo 30 tisíc lidí. Ano, ale tak třeba... To by byla celá Olomouc. Tak... Podej mi zase to, ten klacek, vole. Já mu to vysvětlím. Kromě toho bychom věděli, kdo to od koho tam chytí. Za prvé jsem byl malej, za druhé tam bylo přes 100 tisíc lidí v té době, tak už mě s tím nerozčiluj. A za třetí, prostě se těm nemocem nevěnovala taková pozornost, a již byly ty chřipkové epidemie, tak si běžně četl, že třeba je, já nevím, to si vzpomínám, to jsme četli ráno ještě ve fabrice Rudý právo, tehdy ty noviny samozřejmě všichni jako studovali, tak tam bylo napsáno, že v Severomoravském kraji, do kterého tehdy okres Olomouc patřil, řádí chřipková epidemie, že v celém Severomoravském kraji už je přes 100 tisíc nakažených nebo nemocných, spíš nemocných. Tou chřipkou. Si vím, že Severomoravský kraj měl 1,5 milionu obyvatel. Tam bylo 100 tisíc nemocnic s nějakou chřipkou a prostě v Rudým Bravu to vyřešila takováhle notická. Jo. Dneska máš 10-milionový populaci nějakých, já nevím, kolik říkali, 3 000 lidí nebo kolik. Jo, já to, jo. A prostě dělá se kolem toho kampaň, jo, jako kdyby lidi padali na ulici jako hrušky. Jo. Proto, co si já myslím o hrozbě nového lockdownu, no přesně tohle si o tom myslím, jo? Že problém je vždycky přesně tam nastavený, kde ten problém začneš nafukovat, kde začneš prostě mluvit a kde mu děláš publicitu. Tak já si myslím, že žádný nový lockdown nezažijeme, my zažijeme jenom kopii starého lockdownu. A
ono to tak tomu směřuje, ale nejenom u nás, jo, to není jenom o tom slovenským občanovi, který zhodou okolností u nás dělal teď premiéra. Není to ani o té nové vládě, která přijde, je to prostě nějaký celoevropský kontext a já ani nevím, jestli to je správně. Já k tomu jako neumím vlastně nic říct. Já nevím, jako COVID tady asi je. My nevíme, jestli jako vakcíny fungují, nefungují, furt se jako tam mění nějak ty názory, ty, co mají, jsou vakcinovaní, jsou v nemocnicích, ale jako nemají těžký průběh, tak proč jsou v nemocnicích, to nechápu moc, ale budiš. Pak tady máme příklady, kde se nevakcinuje a ty státy vykazují velmi podobný, nebo dokonce i lepší čísla, ale spíš bych řekl jako podobný, ať si to nemalujeme na růžovo, já tomu nerozumím. Já fakt jako jsem dost matenej, mě fakt vadí tři věci. Ta první je to omezování od svobody. Já jsem úplně na to alergický. Narodil jsem se za komunismu. Jsem na to úplně přecitlivělý. A i ve své vlastní rodině, když to vidím, a teď to utchýně prostě u švagrové, tak takový ty jako strachy i porušit třeba nějaké nařízení, nebo jo, a tak prostě já jsem extrémně prostě leze mi to krkem. To je první věc, která mi vadí. Ta druhá věc je, že my nemáme informace. My máme jenom jeden druh informací. A já vůbec jako nevím, teď mě až mi přijde podezřelý, že všichni vysílají stejné věci. To mi přijde extrémně podezřelý. Nemůžeš to nějak ověřit. A blbě se to vlastně ověřuje. No a potom to třetí je, jak se z toho stane ideologie a fanatismus, a to se stalo, tak je to extrémně nebezpečné. A teď nemluvím jenom o covidu, mluvím i o antikovidu. My máme teď, jako jsme si vytvořili dvě fanatické ideologie, nesměřitelné tábory, které jdou proti sobě. A to říkám, to se nemělo stát. Protože tam vlastně jako jakákoliv možnost práce a spolupráce na té nápravě, ať už je špatně to nebo ono nehraje roli, tak prostě jako začíná být nemožná. A kromě toho, jako teď si musíme nalít čistýho vína, pokud ten covid je tak závažná nemoc a pokud je potřeba zavírat ekonomiku a pokud je potřeba, aby jsme všichni jako se chovali slušně, tak jako nalejte si vyčistýho vína, jak jste skutečně dodržovali první lockdown. A druhý třeba. Kdy ty čísla se evidentně nelepšily, takže my jsme si to poplivávali mezi sebou na těch domácích párty a výletech do lesa a tak dále. Jediný, co vlastně ten covid jako změnil, je ten sexuální biznis na Karláku. Tam už žádný není, nebo? Ne, tam bylo dřív s gumou za 1000 a bez gumy za 3. No. A od druhého lockdownu to prý je s rouškou za 1000 a bez roušky za 3. To je dobrý. Jsi tam předplatitel, že znáš tak dobře ty ceny. Nebo? A tak já tam chodím do nemocnice. Jo tak. Já tam chodím do nemocnice. A já zrovna dneska za den, já už ani nevím. Pátek je. Tak já, jak jsem tam byl, a podle mě v úterý nebo ve středu, teď nevím, tak já tam chodím jako přes Karlák do nemocnice a já vždycky koukám, jestli tam ty děvčata postávají přes den, že občas tam takhle postávají. A když tam jdu na odběry krve, tak já ji tam i potkávám, tam taky chodí na ty odběry krve a to a tam jako prohodíme pár slov a to jsou hrozně milí dámy. Oni to tam, jako, tam si můžeš zeptat, jako jestli prošel ten a ten, ona to přesně ví a fakt je to super. Doporučuji, jako choďte na Karlák. Tak jo, my to berem. A mu pozor, třeba mě tam potkáte, že tam postávám. Poslední otázka zazněla, poslední odpovědi taky. My děkujeme našim divákům za to, že to s námi vydrželi. Byli jsme dneska možná trošku vážní, možná trošku legrační. Protože tento díl vyjde ještě před 20. listopadem, tak já tady zaklepu na dřevo, aby nám do toho nehodila covidová opatření vidle. No a pozvu vás všechny naše diváky na natáčení, na setkání Old Schoolers, které se koná 20. listopadu 2021 od 16 hodin v Top Hotelu Praha. Můžete se zúčastnit jak networkingu, tak celého večera, tak našeho natáčení. Pozvánky jsou v mých příspěvcích na LinkedInu. No a dneska se s váma oba loučíme. Radíme.
No a to já bych jako jim ani neradil, aby nám do toho hodili covidový vidle, protože jak ty víš, tak já pojedu v sobotu ráno ze Švýcarska jenom proto, aby tam mohl přijet za váma a odpovídat na ty super nekorektní a politicky nevyvážený dotazy, kde se můžeme rozmáchnout pořádně. A tak to by mě pěkně jako nakrkli. To teda. To by mě fakt nakrkli. No. Tak děkujem. Naschle. Naschle. A čau. Čau. A později vem si trenky.